je disciplína, kterou absolvují firmy v druhé fázi svého vývoje. Je to většinou po té první fázi startupové, kdy ta firma vůbec vzniká na základě nějaké myšlenky dodat produkt nebo službu, prostě jakousi hodnotu zákazníkovi, se kterou dostane zpátky peníze. A většinou na začátku je to tak, že vymýšlí ad hoc případ od případu, jak přesně to udělat, aby to nejvíc vyhovovalo té situaci toho klienta. Ale v nějaké fázi vývoje vlastně se narazí na limit tady tohoto přístupu. A řada firm v té fázi zůstane, dál se neposune a jsou to jakési poradenské firmy nebo firmy, které dělají zakázkový vývoj, zakázkové produkty. Ale my tady na JICu bychom rádi, aby se firmy posunuly dál. A snažíme se je vést k tomu, pokud mají tu ambici, aby se naučili škálovat. A to znamená vytvořit standardizovaný produkt, který dokáže vytvořit nejenom ten zakladatel té firmy, který má to unikátní know-how a má velmi hluboký vhled třeba do té problematiky, ale někdo, kdo není tak daleko, kdo se dá najmout jako běžný zaměstnanec a podle nějakých standardních návrhů dokáže ten produkt nebo tu službu dodávat zákazníkovi a vytvářet ji, podílet se na ní. Tam je několik bodů, které jsou opravdu bolestivé pro toho podnikatele, když narazí vlastně na ty limity té úvodní fáze, té projektové fáze vlastně. Za prvé, on se musí vzdát toho, že ty věci bude vymýšlet sám, že je bude dělat pokaždé trošku jinak a že budou vždycky odpovídat tomu jeho nejlepšímu vědomí a svědomí. Ve chvíli to deleguje na někoho jiného, tak on to nikdy neudělá tak dobře, aspoň z jeho subjektivního pohledu, jako by to udělal on sám. A s tím se musí smířit. My tomu říkáme trade-off anglickým termínem. To samo o sobě je složitá disciplína. No a tak, jak o tom mluvíme, přibývají další lidi do té firmy. To znamená, kromě toho, že se musím smířit s tím, že jménem firmy vystupují další lidé a ne se všemi jsem úplně 100% OK, třeba jako podnikatel, něco se mně na nich líbí, něco ne. Ale zároveň mají interakce mezi sebou, vytváří se něco, čemu se říká firemní kultura. Hodnoty firmy, můžou vznikat konflikty, témata uvnitř té firmy. A všichni ostatní v té firmě jsou vlastně menší než ten zakladatel a dívají se na něj a říkají, jaký zaujmeš postoj k této situaci. A to je vlastně nová disciplína pro toho podnikatele. Úplně jiná, než bylo to uspokojování potřeb toho zákazníka a tvorba toho produktu obchodování. Pokud ji nezvládne, tak vlastně se třeba musí vracet k té předchozí fázi. Pokud ji zvládne, může se posunout dál a ta firma může být opravdu veliká.